tomto videu vám poradíme, jak proměnit vaši starší kuchyň s minimálními náklady. Současným trendem je styl kuchyní, které často splývají s interiérem obývacího pokoje. Jsou minimalistické, designové, modulární. Kuchyňská linka je často skryta díky důmyslným mechanismům a odkrývá se pouze při práci v kuchyni. Pokud pořizujete novou kuchyň, doporučuji volit takovou, která bude nadčasová, spíše barevně neutrální, a zaměřit se na to, aby byla funkční, ergonomická a praktická. V současné době na trhu nepřeberné množství dekoru a materiálů, které můžete použít na výrobu nové kuchyně, ale také na renovaci té stávající. Konečný vzhled dekoru také ovlivňuje povrchová struktura, která může být v různých variantách. Lesklá, matná, povrchová struktura opracovaného dřeva, břidlicová struktura, jsou různé varianty. V rámci jednotného řešení je možné většinu dekorů použít nejenom na kuchyňská dvířka, ale také jako pracovní a zádové desky. Úplně nejjednodušším způsobem, jak změnit vzhled vaší kuchyně, je použití zádové desky, kterou zakryjete starý obklad, staré kachličky, aniž byste cokoliv museli bourat. Další možností je výměna pracovní desky, která je de facto nejnamáhanější částí v kuchyni. Můžete si vybrat cenově dostupnou variantu z HP laminátu, anebo pro náročnější klientelu jsou k dispozici pracovní desky z interiérového kompaktu. Výhodou kompaktních desek je jejich odolnost vůči oděru a vlhkosti a také způsob opracování. Tento materiál se nehraní, hrany je možné také zkosit a deska umožňuje velmi oblíbenou spodní montáž dřezu. Je to trendy záležitost, která je praktická a má šmrnc. Chcete se inspirovat a vyřešit vzhled vaší nové kuchyně? Přijďte za námi na veletrh For Interior. Těšíme se na vás.